Takže dobrý den, vážení diváci, vítám vás u svého nového videa na kanále Strom. Odkaz na kanál Střelec a Revry Comedy budete mít v popisku videa. A dneska tu mám hru opět, Devils and Demons. Minule jsme skončili vlastně tady. Tentokrát jsem jako nic jako dál nehrál a čekal až na to, že to natočím. Když to natočím. Takže já už to nebudu zdržovat. Dejte like, dejte odběr. A ještě, jo, ještě vlastně jedna věc, to jsem teď zapomněl říct, že tuto sobotu, jak teď bude, nevyjde a vyjde až na nový rok, protože na svátky jsem si řekl, že jako nebudu teď moc jako natáčet, protože o tom svátky ani jako nejsou. A nic. A já jdu na to, zapínám zvuk. Něco komentářů hru stáhli a jestli jo, tak já vám na ní dám srdíčko. A jinak jdu, teď jdu zase pokračovat. Upřímně jsem tu ty démony teda nečekal. Thank you.
Jestli se tu slyšeli rachot, tak se omlouvám. A projel tu okolo vlak, zase regionová, kterou jste viděli, mohli vidět v minulým videu. Byste si neřekli, že tu zase funím jako u toho prvního. Ještě jsem zapomněl zmínit vývojáře. Vývojářem je Handy's Game. Thank you.
Tak to bude asi z dnešního videa všecko, doufám, že se vám líbilo. Rozhodně ještě jednou to říkám, dejte odběr, dejte like a nashledanou po novým roce a pěkný Vánoce a šťastný nový rok.